Je to? To bude lepší, když řekneme čus, tady to je Ferry, a ty řekneš čus, tady to je Máťa. Tak bude, no. Nebude. Bude, jo, klidně. Když řeknu já jsem Máťa, tak to zní tak debilně. Ahoj, tady to je Unklo. Čus, tady to je Fero. Víš, my máme začátek, pohoda. Vítáme vás tady na tom kanále. Muzikolife. Chceme vám vlastně natáčet videjka pěkný, který vás určitě budou bavit, protože jsme takový hovada ze zkušebny a o tom by to asi celý ten kanál měl být. Jo. Co tam budeme natáčet ještě hodně. Ale nevím, vole. Takže Muzikolife kanál, vidíte, že jsme tady vlastně z prostředí naší zkušebny. Máme velký barák, kde vlastně bydlíme oba a máme tady i zkušebnu. Prostě to je prdelákov u Pupíkova. Muzíkova. No, můžeme říct, že tady bývala dílna a bylo tady hromada ničeho. A teď je tady z toho toto. Takže vidíte, je něco jsme tady udělali. Sice ne tolik, jak bychom chtěli, ale něco tady už je. Já jsem se sem naplavil docela, mě už to tady bylo hotový, no. No, a teď říká, že je to jeho zkušebná. Videa určitě na tomhle kanále budou asi hlavně s náma, protože chcem to dělat. Dostali jsme nápad a chtěli jsme to dělat v partě. Takže prostě na těch videích neuvidíte buď jenom mě nebo to, ale třeba většinou ve dvojci by to bylo asi lepší, jako teďka. Vidíme. Bude to zajímavější, jo, asi. Asi jo. Jo, než čumět na jeden ksicht. On se to dá pak srovnat třeba jako... To je hezčí a tak. No, jasný. Já jsem hezčí teda. Ale on si koupil stejnou čapku Buzík. A vypadá jak já. Tak jo, no. Tak co řeknem? Tady hraju na Les Paula do prdele práce kurva drát, už tady hraju 300 let a je to úplně největší jebka, co jsem si koupil za 7000 čus. Jsi to dal 7000 za to. Ty vole, to je dost. Jo, prdele. Jsem na ní dělal celý léto. Tak Ferry dostal od kámošky Míši kytaru. A tady to je Ferryho kytara, kterou nehraje, protože na ní nechce hrát, protože ta od kamarádky Míši je lepší. Co kecáš, ale? Ne vůbec, teďka jsem dostal tady, půjčil jsem si od kamarádky Míši, zdravíme Míšu, tady tu Ibaněsku, protože vlastně jsme usoudili, že zvuk jakoby tady toho SG tak je takový ostrý a prostě chceme hutnej prostě na ty podklady dobrý. Nevím, jak vám to vysvětlit, jak to říct prostě. Když jsem tam hrál, tak to znělo, jak kdybych tahal každou strunu úplně takový uječený strašně, no. Tady to takže je proto. A hrál jsem na ní 2 zkoušky, já jsem na ní úplně zamilovaný a chtěl bych jí docela si žít domů. Docela zajímavé je, že tady máš úplně tenčí struny a hrajou hutnější jak tady. No to je tou kytarou, no. Jako, Ale jako to vyměnil. Ale že to o tolik, ty vole, víš? Asi ty struny. No jinak jsme třeba zvyklí třeba na struny jako Na 12. Na 12. Zkoušeli jsme 13. Ani se nám nevešli do mechaniky těch kytar. No, paráda. No jinak, Martin tady začal vyprávět, že vlastně tady na té než tady byla zkušenost, tak tady bylo celý chlív. Dílna. Jo, chlív je tady teď. Byla tady strejdovo dílna, byl tady pong, tady všude byly piliny, tady byla cirkulárka, na který si kamarád uříz prst. A tady všude byly všechno možný, prostě bordel. Všechno jsme to vyházeli a postavili jsme tady to. Tady ten obývák naší zkušebnu, vlastně chlastárnu, tak nějak všechno dohromady, no. To neříkej. Jak to, že? Jinak jako, co jsem chtěl říct já, tak vlastně i v těch videích uvidíte, jak vlastně postupujeme jako kapela. To je docela důležitý říct pro vás, jako pro diváky. Chceme ukázat, co jsme si pořídili nový, jaký jsou naše plány do budoucna, viď? Jak vlastně, co dělá, jakoby, teďka jsme vám řekli, jaký máme ty struny, třeba na co hrajeme a takhle, a chtěli bychom vás vlastně tím províst, ale nejsme úplně nějaký profíci, viď?
Nejsme vůbec profíci. Jsme prostě vesnická banda, no. Vesnická kapela. Jsme totální amatéři, ale baví nás tak hovada, takže Přesně tak. na tom stavíme. Děláme to tady s dědečkem. Srdíčky. S dědečkem. Dobře. Máme tady psa. 2. A když se zlém, tak víc. My to rozjíždíme, je tohle první video, viď? No, já mám úplně na premiéru. No, já mám taky premiéru úplně Jo. na totálno. Jenom tak já jsem jako natáčel to tohle, ale to jsem nikam nedal, no. To mám doma a prostě si na to mastím. Protože jsem fešák. Jaký? Přesně fešák. Takhle, chceme prostě jít k té kapele, natočit s nima rozhovor, takový ale základní věci, jako co mají třeba taky přesně, co mají do budoucna, jako plánujou, jak si vybudovali tu zkušebnu svojí a jak, já nevím, jaký mají koncerty třeba naplánovaný a jak se třeba schází na zkušebně, jak často, jestli jednou do roka nebo jednou týdně, 2krát týdně. Asi tak. No. Asi tak, no. No, my se snažíme hrát převážně jednou týdně, že? No. Protože z prací je to na prd, jsou tam šichty a prostě se to špatně domlouvá. Ale byly časy, kdy jsme se sešli lidi 2krát, 3krát pohoda, jako. Teďka je to o něco horší, no. Každý maká, každý jinak šichty, je to na hovno. Přesně. Jinak my třeba s Martinem občas jako sedneme jenom spolu jako kytaristi, no. No, protože bydlíme ve stejném baráku. No, takže prostě můžeme jenom seběhnout nebo vylízt schody a vzít kytaru do ruky, no. Akorát občas jsme takový spíš líní, no. A jdeme do hospody. Na jedničku bárku. Na bárek. Na bárek. Na tomhle kanále taky nemusíte vidět furt jenom o muzice, jo. Vidíte, že teďka tady to máme jako informační video, abyste věděli, co tady chceme natáčet a jak si to můžete jako představit, jakoby, o čem to bude, ten náš kanál. Musíte třeba uvidíte třeba videa i nějaký vlog, že jdem třeba na koncert a jako je tam ta muzika, že jo, no, ale prostě jako bude to o nás prostě o té party, no, jak se domlouváme a takhle, jak vlastně pokračujeme, no. Někdy můžeme udělat i nějakou challenge, víš, to jsme říkali, že bychom chtěli třeba stopy za 100 minut. To jsi říkal ty vole, já jsem ti říkal, že chcípneme, jestli to zkusíme, ale můžeme to zkusit. No, jako, tak jako proč ne, že jo, třeba se ožerem, no. Třeba to bude jako je trošku cancer, ale vás to bude bavit. A my se u toho jako trošku přilízneme, no. Tak ono 10 pílek, to s člověkem něco uděláme. Koupíme ještě 12 pro jistotu. Nebytý 12. No, taky hodně rádi paříme. Jo, vidím, Martina. Myslím jako PlayStation. Jako vy. A jako hry, no. Jo, to. Kanastu. Pokrát. Vole lehni na schovku. Na schovku je dobrý od Ubisoftu. A Krát dvojka stála za píči. Dvojka, schovej se. Jo, rádi hrajem, no. Rádi hrajem, no. Čudlíky mačkáme rádi. Protože jsme prostě skurvení kreténi. Pobaví nás spousta píčovin. Přesně tak, no. Normální lidi. To už je konec, ale tam už je prostě na tom playlistu, vole. A teda jakoby to nevím, to ukázal nebude. No tak jako, to si můžeme třeba nechat na další video. No, chtěli bychom něco lepšího, ale musíme na to aspoň trošku víc šetřit, protože na to nemáme. A tak jako, nejsme úplně na tom špatně. Ne, to ne, ale tak pijeme sopulkáčů, pijeme černou vodu, voda. Tohle tady doma natáčí bez kohoutku, super pohodka. Tak navrhneme ten závěr už. Normálně se rozloučit. Ještě do piči. Prostě do piči. Vyhulte si, vole. Takže takhle, informační první naše pilotní video je za náma. Snad se vám teda líbilo. Snad to bylo dost akční. Jako jsme my dva. Jo. Tímto to prostě ukončujeme, to video. Tohle to je finish našeho prvního videa. Tady Mástra Ferryho. A Mástra tady úplného. Mějte se hezky. Čus. Pusy,